Ahoj Kristýno, doufám, že se ti líbil dárek, který jsem ti poslala a měla jsi ho čas otevřít. Pokud ještě ne, věřím, že si ten čas určitě najdeš. A teď mám pro tebe ještě jeden dárek, takové narozeninové video, tak doufám, že se ti bude líbit. Zatím ahoj! Milá Kristýno, všechno nejlepší k tvým 26. narozeninám ti přeje Marta Kopidlová. A teď jsem Kristýno ještě pro tebe složila básničku. Kristýno má milá, děkuji ti za to, že jsem tě poznala. Tvoje písně přirostly mi k srdci, tebe ráda mít chci. A protože dneska slavíš narozeniny, užívej si ten den, je to jen v roce jediný. Ať jsi zdravá, hodná, milá, ať se směješ každý den, ať máš kolem sebe lidi, co tě vždycky rádi vidí. Ať každý den daří se ti jen. A když přijdou černé mraky, slunko objeví se taky. Černé mraky zažene, všechno zlé, smutek a neštěstí odežene. Doufám, že se ti to všechno líbilo. Pokud ano, jsem velice ráda a jsem ráda za to, že tě tu mám. Ahoj!